a necítím krk. Čili asi reálně myslím, že dnešní lethal company. Já si budu pro zbytek streamu mluvit takhle, jestli vám to nebude vadit, protože já bez jsem to dneska asi Já skončím jak Miley Cyrus. Že budu mít ve 22. hlas jako dubber Darth Vader. Ajajaj. Já čet, já bych potřeboval. To teďko červám, se já trochu vykloktá. Čer, mám teoretickou otázku. O víkendu jdu do kina, mám tam zkusit holka real emotikon. Reálně myslíte si, že to může fungovat ten move v roce 2023? Jo? Ne, vlastně ne o víkendu, počkej, o víkendu jdu s kámošem. Freudianský přeřek. No 2023 jo, ale 24 už je jiná meta. GG meta, ne. Díky Y13, Music za 2. Včera bych vám oznámil, že mě nevykopnuli z Epic spolupráce. Takže 2 měsíce Fortniteu mi actually možná někdo proplatí. Takže za odměnu, za dnešní Little Company dostanete ještě 2 hodiny Fortniteu. No není to super? Ba co víc? Já bych se podíval na další Clash of Stars. Tyjo, super! Zajzetem do toho kina. Bude Lambo. Ty vole, to Lambo. Ty mini štěkaj. Fortnite! Výplata modu bude, až Ethereum bude, já nevím, kolik jsem to tehdy dával. Loket, ne. 2500? Ne, to by bylo už. Nebo bylo by to blízko, myslím, že to dá na 3,5. Moje mina je nějaká divná. Biggie 100, díky za 9, děkuju. Štěpá jak bažina. V bažině pode mnou houpe se půda. Proč je v titlu Fonko s Richardem? Kde budeme hrát Fonko s Richardem? Bacha, všichni umřeli. Jak mohli umřít na první planetě všichni? Počkat, kde jsou? Myslíte, že jsou všichni mrtví? Všichni jsou mrtví, Dave. Jsou před hlavním vchodem. I Melichar. Všichni jsou mrtví, Dave. I Herdin. Všichni jsou mrtví, Dave. I Hyzet. Co se tady stalo? OK. Moje teorie je, že tyhle dva autisti se hádali tak silně, až se prostě umlátili baterkama. Herdin následně nainstaloval z Natrus menstruační mod a celý to tady zacákali. A chtěli všichni se napít tadyhle z té plechovky monstru. Jo, tak tohle to dělá. Já jsem dobrý detektiv, ale dotáhnul jsem to do konce, no. Vyřešil jsem záhadu. To je docela dobrý promo na Mad Monk, každopádně. On to zakryl ten menstruační mod tím monstrem, aby se neřeklo. Já, chytrolín. Pavle, v klidu. Asi, že ty mody od tudy tam nemám instalovat. No, první zastávka. Not quite my tempo.
Pánové, myslím, že bych to tady měl kolnout, že teďka budeme opravdu tryhardit na bez Titan. Bez čepice, jo, já se jaký myslím, že já jsem fakt čekal, že to někdo já jsem fakt, že zahrdovky, nic takovýho kondom. Jediný důvod, proč chceš tryhardi, tak je ten, že chceš, abychom si vydělali na boombox zase. Ne, to ne, ale já souhlasím. Já už boombox nekupuju. Já jsem čekal celý stream, až někdo řekne bez čepice. Já už boombox nikdy nekoupím, přísám. Bez čepice. Okay. Fakt, sundávám čepici. A jestli ho koupíš, silně, tak si dáš týden pauzu od reakcí, bereš? Dobře. To neber, to je blbej, neber to! Kariéra nebo co? WTF, Pavle. Jako Pavel je based boomer, co prostě přijde. Pavel je založený streamer starý gardy, co prostě ti řekne. Jojo, lolečko, kamaráde, gaming shows, kamarády. Já se bojím, že brzo Herdin bude v tom věku, kdy půlne Oldřicha, odejde z Mad Monku a prostě bude 12 hodin denně hrát Diablo. Já čekám, kdy bude si Pavel udělat novinářský kurz třeba, na to čekám já. Wow. Wowí. Tak ten uzrál. Tak to bodlo normálně. Hele, Hajzet, jakoby nepřijde ti Petr jako extrémně jednoduchý cíl, speciálně posledního půl roku. To je skoro až jako zadarmo. Pro mě to bylo vždycky jednoduchý cíl. A no hlavně, to... vole, nestačilo ti jedno varování od velkého pána, vole. Ticho, velikane, nelíkuj, kurva. Co, jak se dostane k Fire Exitu? Držu, velikane. Nestačilo ti varování od to se nemělo líkovat. Co to je? Co to je? Co to je? Tohle to už vy jste řekli, že to hraje bez čepičky, tady, kurva, tady, kdo to tady dal. To je největší hovno ze South Parku, tam byl Randy. Počkat, tyhle největší hovno je Bono. Bono tyhle, tohle bych mohl jumpnout, ale ne. Chat, chcete vidět, jak se kurva parkouruje v téhle hře? Ty pičo, jsem tak neuvěřitelně dobrý. Jo, kamaráde, řekl se bez čepice, tak hraju bez čepice. Bez čepice? Haló? Ale neměl bych si udělat novej save word proti mimikům. Neměl bych si udělat novej save word proti turetům. Teda proti mimikům. Protože tureta znamená problémy a já chci vyhrát. The winner takes it all. Děkuji. A vyhrát můžeš jedině, pokud si 13 letý nebyl to imposter. Jako první porazil Tetris. Tvůj chat je nudnej, ale... Duke Heisetovi. GG, boys, ztratili jsme. Bro. Ztratili jsme 12 leté. Maxwell. Hovno, Maxwell! Ne, Maxwell. Ty mi ho! Prosím. A mě nevíte tu papřeku. Arlon Johnson. Já ani nevím, kudy mám jít plátky. Adam ne, vůbec. Vůbec, co? Co? Bylo, kurva. Co se tam dole stalo? Já jsem slyšel brýnek z plavny. O kurva. Tam je mrtka, je tam. Je tady Brouk, bacha, slyš. Já vím, já ho vidím. Já nevím, jak ho obejít. Tak to je jedna možnost. Otevři, tady to je slepý. Tady byl exit, jo, tady je východ, tady je východ. Ty vole, ale tohle bylo poprvé, co něco umlčelo Melichara, to je zázrak. Já tomu Broukovi děkuju z celého srdce. Takový ticho, jak najednou bylo, to bylo krásný. Tum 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 tum
Dobrý první přistání. Co tam dostalo Pavla Tureta? Pavel dostal zbejrováno. Tomáši, vůbec nevím, o čem mluvíš teďka. Vůbec nechápu. Hajzet. No? Pavel dostal zbejrováno. No, on šel prostě po chodbě, jenom jsem slyšel bejra a Pavel zazval ne a najednou bylo ticho. OK, tak jo. Spekulace, že Hajzet je fanboy. Prý spekulace. Teď už se bavíme. Není spekulace, to je fakt doslova. V světě faktů. Kolik je ta kočka? Ne, ta kočka není prodejná. Stovka, tak to vytočíme. Ne, nebudem gamblit kočku. Počkej, kolik je hodin? A ještě já ještě doběhnu pro jednu věc určitě. A jenom proto, protože vím, že Melichar se bude muset teďko dívat delší dobu. A to samý Herdin, který bude nervní a bude zatím hledat mody, který mu přidají obrovský nalejváky. Hele, víš, co teďko reálně se Pavel naučí za tu dobu, kdy nás musí spektit? No. Číst chat. Jakože vlastní chat a třeba na něj odpovědět. Chápeš, jak to bude? Pro ty jeho diváky to bude, jak kdyby normálně vynalezl oheň. On prostě za 4 hodiny se podívá do toho chatu a přečte něco. Jako u Pavla tam někdo spamoval, že když přečte jeho zprávu, tak mu gifne 100 subů. A jako by čekal asi 10 minut, co to tam psal a pak přišel napsat mě, že si ho nevšiml Pavel za celou dobu, takže... Já nevím, no. Pavel jako... nevyjednává s teroristama, to je based. To je klíč. No. Je ta svině. Bude zase nahoře přilepená určitě. Dobře, nevím, já. Dobré, aha, kurva! Jo, už to... Dobré! No, tak já jdu. GG, odleď, odleď! Jsem otevíral dveře místo té mrtvoly, že jo? Pavle, já ti děkuju za tu konstruktivní kritiku, ale rád bych zmínil, že Chemický hodil 15 tisíců Reesa, Maximilian hodil 5 bábů a Biggie 109 tisíců, těším se na Fortnite, děkuju moc, děkuju. Já už píšu Baxovi, už domlouvám další hru, vole. Já si ti vůbec nedivím, Pavle, to je strašný s nima, že? Jsme tady dva jediní normální, podle mě, Pavle. To si fakt nějak nedá. Uha. Můžu se přidat do tvé party s Baxem. Počkej, čemu se směješ? No, vysmál tě live při přenosu. Čemu? Počkej, co se stalo, Pavle? Dobrý, možná, já klidně, klidně Melichar je v pohodě. Pavel se zadusil, když se zdal dost věty, co obsahuje slovo normální sebe. Ale podívej se, co jsme donesli za cinkačku a rád bych připomněl Pavle, všechno jsem donesl já, takže nula hejtu. Tohle je moje, tohle je taky moje a ta kočka je taky moje. Jeden skurvený otravnej Maxwell. Dobrá, kvotu jsme splnili díky mně. Zaujo. Tohle říkáš bez čepičky maximální tryhard, jo? Ne, já dělám, co jsem mohl. Ale nebyl si náhodou doslova ten první, co umřel a nejsem náhodou to já ten, pravda. Co zachránil to ten rán, jo? True. Jo, všichni máte true, všichni máte true. Hajzet! Tady je vosí hnízdo. Pavel chtěl bez čepice. Nechte si to nakonec. Ne, backseatuj, okej, okay, dobré. Píčo, nějaký drzej, ne, když nemáš větší top dono než já. Co? Počkej, dobré. Melichar. Zatímco ty se zvožrával na stodolní, tady se trhali rekordy, ty mě nemůžeš, vůbec to ani šance, bys mě vytrigroval. Ale proč vždycky, vůbec když ti teče šance, do kalhot, bys mě vytrigroval. Nemůžeš furt žít jenom z minulosti, Vojto. Když ti teče do kalhot, vždycky zmiňuješ epidemii. Z minulosti! Nějaká beta, je úplná lůza. Melichare,
Ty hraješ každých 6 měsíců Mafii, prej tvoji diváci, tam aspoň pak ukážu jako aktivitu, co ti to jebe. Ty žiješ ze hry, kterou ani Vávra ty vole nechtěl vydat. Je tady nějaká cinkaléra ještě, ne? Če, jestli mi někdo hodí pajdu pod doslova nickem mýho současného top donora, aby mi Lechard držel píču, tak budu strašně rád. To je tma. Mám zkusit radši port? Ne, jdu to poslat Melicharovi. Wow, chat. Wow. Nice. Nice. Kdo má pauzu, jaký je kamarád? Risk je zisk! Jsem u tebe, Pavle. Ale jsem na alertu, proto se toho lekám tolik, vole. Tak nemáš mý peckový sluchátka. Kluci? Nemám peckový sluchátka. Co to je? Ne. Ne. Vojtěcho! Já to vůbec nebyl, píčo, co řveš na mě? Kurva, hodinu po tom, co jsme sem vlezli, jde! Ale... Mám pro tebe diplo. Já jsem to neudělal! Ta prdel poznáš... To udělá Anika, Anika, ne? Jak se mám jako dostat zpátky? Jak se mám dostat zpátky, chat? Já to ani nevidím. No, to je záhada, vej, možná kdybys si nezasnul všude, tak bys to věděl. Pojďte za hlas. Já jsem si nezasnul, drž... Kurva, já nemám toto ani v ruce. Dobrý, já to jumpnu. To není pravda, do píči! Mně je fyzicky zlé z té hry. No ty píčo, to je vůle. Já nevidím, jak je ta tureta otočená. LITTLENIGHTSOUL, asi jsem to polem. OK, to vypadá dobře. Tady to Melichar vytáhnul. Takže teď můžu jít. Když se dostanu ven. Ta prdel pozná středověk. I got you, bro. Děkuju, pane Little Night Soul, sushi neděkuju, Karelíku díky za 4, děkuju chat za všechny vaše štědré dona, subs, resubs, jsem velice rád, že jste tu. Kdo to tady je přede mnou? To je zase tatu. Haló? To je možný, že tady není jináčí cesta. Raz. Ne. Ne, ne, ne! Já to ztratím, já to actually ztratím. Ne! Vem si to. Vem si to. Vem si to! To je exit.
Jo! Jsem naživu! Hihi! Pane bože, já jsem svobodný! Jsem venku! Děkuju, pane Nightsoul, za pajíčku, sušený díky za pajíčku. Děkuju, mlčec, jste velice štědří. Ale hele, počkej, jak to, že máte tolik peněz, že ještě ani nebyly výplaty? A v prosinci jste tady utratili 3,5 mega na charity. To je celkem sas, chat, kde jste vzali ty peníze? Kde jste vzali 5. nebo 6. dne ty peníze? So. Máme 13. plát? Ty vole, neříkejte ty termíny, nebo to po mně někdo bude chtít. Kurva, málem jsem cípnul, ty pičo, to byla akce. Chat, to byl story time. Kristovi rány. Já myslel, že jsi umřel. No, já taky. Jsem si byl jistý, že to je mimik, ty vole. Pičo, jsem naprostý, ve. Mají tady Melikar cípnul, loser. Takže můžem letět. Uha. Ahoj, mamka se mě ptá, jestli za Dono tě může dostat do postele, chtěla by mladého zajíčka. Ha! To sedí na tebe, no. Jo, no. Otázka není, jestli zda ano, či ne, otázka je za kolik. No! Počkej, Pavle, řekl jsi právě o Herzi Heisetovi, že je děvka. Jo, já jsem. No, vidíš to. Já kdybych byl single, tak bych byl taky děvka. Hele, všechno to je otázka ceny. Já taky nejsem teplý, ale kurde 500 korun prostě. Teplá večeře je teplá večeře. Takže tě můžu pozvat do Chicaga na menu za 500. Ty půjdeš do hracího automatu. Ty budeš mňoukat. Jej, ono se jde gamblit a je to tady. A je to tu. A je to tu, začíná gamba. Here it comes. Však letíme, nebo ne? OK. Už já nebudeme to přání s tou gambou. Nebudeme. Hele, 2K max. Střídně, OK, 2K max na tool belty a tohle. Tu první, pičo! Já jsem tu první, kurva, dobrý. Už jedu, už půjdu, kamo, zablu. Mrtko! 190, už to mám gamblit, vole. Kolik? No 190 už mám, vole, a teď to zablu znova, sleduj. 380! Hovno! Takhle se to hraje, vy kundí hvízdci. Dobré, tak pošli. Pošli to tam. A když bude mít Max na... Tak Max byl 2 kg, chci ještě někdo? A já ještě jdu. Já. Když bude mít nulu, tak si můžem nechat. Kurva, ještě nejdřív. Jsme break even. Jsem back, a teď tady podívej. 204, chci 206 kill. 400. 308. To je krásné, máme 800 dohromady. Stačí to? Tyjo, to striplil ten Pavel. Znova! Hej, ten Pavel je crazy, on teď bude addictive. Počkaj, ještě. Pavle, ne. Ne, to je můj moment. Pavle, ty seš bla... Hej, to není možný. To není možný. To není možný! Hej, co, on se zbláznil. Ty vole, on jakej dopamin, ty vole, mu najel. Co ti jebe? OK, jdu znova. Mrdám to, Pavle, vy máš mi ukradnout všechno štěstí. Melichare, za mě okej. Správně. Počkej, Max Veli za 4 kila, mám zkusit double? Max je real, ale jo. On vytáhl large Excel na 12, to je blázen. No, double or nothing. Píčo, prdej to a jdeme. Vydláme, jdeme na planetu a dáme tool belty. Melichare, to Max Veli. Max Veli, 8 kill. Ne, počkej, já ti řeknu, pro gambly ho. Pavle, je všechno v pořádku na tvém streamu, ve tvém životě, všechno dobrý? Jo, Vojto, děkuju za optání, děkuju, co u tebe?
Pohodička, pohodička, žiju si, zítra, zítra mám kinečko, dneska, ještě musím si jeho fonečko, protože mi už jsem byl close, aby mi sebrali tu spolupráci, ale ještě jsem to saveil. Aha. To je divný, já jsem Riot partner a mám hrát 30% Riotích her na svém kontentu. A máš jenom, máš nakoupenou už? Nemám. Kup mi toolbelt, kup mi toolbelt. Toolbelt, ty ti nefungoval. Fungoval, fungoval, on mi, jako takhle, FPSka, měl jsem dropy, ale podle mě to bylo těma kozama, ne toolbeltem. Jistě, tak schválně no. Co udělal? Kolik máte? Podívejte se, kolik stojí ten skurvený Maxwell. Vy jste absolutní degeneráti, to je něco neuvěřitelného. Co je? Kokot. Maxwell, kolik? Já jsem dostal 10x. Melicharec, Melicharec, 10 tisíc nebo nula, Dobrý no, tak já. Tak já kupuju sprchu. Kup sprchu, kupte hoši, kupte všechno, kurva, rozšel ten... Ty pičo vinyl! Co to dopíši? Kámo, no hajze tobě... Kupuj. Super, ty pičo! Hovno, gramofon! To je rozbitý. Až máme akvárko! Hele, víceméně, teďko to simuluje můj byt. Jsem ve sprše, Gramet hraje. Víc toho nepotřebuji. Dobré, ale ten stůl musíš otočit, ne? Zvládím tu. Dobré, ale udělejte to tady trošku hezký, ty vole. Ne, asi do píče, tohle nejsou male living spaces. Nenech to vázet, nenech to ty vole jenom na zemi, jak u Hajzeta do píče. To přecouvám. Já extension. Tyhle ty bav, no. Jež, to jsem neměl kupovat. Vám udělejte v tom pořádek. Ahoj, Pavla, díky, že jsem se prohrál banák, že nevěděl postila, protože byl sousedovi a ptal, protože nebo se kupoval. Máš zač? To nikdy znám, že podávám žalobu na to odsobu. To je takej kokot. Melichare, Melichare. Nechci to dělat tak. Tady za tohle může zatáhnout ten, kdo má právě top duno, co ty na to? Já mám 4000 z toho polity. Počkej, já si musím altapnout. 4000 to je 148. Pič, ne, ty si vymýšlíš ty to polity. Ne. Jaj. Hej, představ si, jakouhle sirénu měl na střeše baráku HiZ a pokaždý by jenom takhle signalizoval Volt kurýrovi, ať přijede. On si tam dá bad signál. No to jo, ale ty vole, bude to prostě stíno hraje jeho pupku, jak si s ním hraje jak Homer Simpson v zrcadle. To bylo. Nic? Co to máš? Ne, to ne, já jsem nechápu, jak se používá ten jetpack. Ty vole, on nás zabije tím jetpackem, no, jak na tom Reddit kliku. Kolik už jste stíli utratit, vy idioti? No. Ty vole, necháme si to dělat. A 9,5, tak je to dobrý. Dobrý. Ty kokot, musím se vrátit. Vy už jste ho koupili, to je dobrý. Tak leď, hajze. Neleď nikam, máme. No. Veď. Ven. To je. Dobrý. Víš takhle letět. Bezherníkem. Ty piče, vy jste magor. Co ty to děláš? Co to kurva? Jak se to ovládá? Či kdo všechno umřel? Jak se to dopíčí? Já tady mám rád. Tohle je těžší než fesáčku. Hej, tohle je mnohem těžší než fesáčku. Kamu, on jde gambli s našima mrtvolama, no jistě. Já ho vyrazím, Víči. Já ho s tím vyrazím.
Ty vole, tak s takovýmhle kamarádem fakt nepotřebuješ nepřátelé. No představ si, že umřeš, ty vole, hajzi přijde na tvůj pohřeb, před celou rodinou vezme mrtvolu a začne jí točit. Ok, Pavel je teďka absolutně bezcenej, kdo tam je dál? Tak to je, no jo, už jsem přidal menstruační mod. Aha. Okay, on fakt neumí gambit, to je šer strašné, ale jako mi nezná prostě ty taktiky, ty strategie a postupy. Dobrý, to je strašidelný, jdu pro věci, jdem od není čas, práce čas. Tohle. Ale něco nakoupíme, přijdeme o lover všechny. Musí nakoupit a nejlépe titány ještě. Tu píči, to musím nosit po jednom, to se zkusil. Pavle, zablej mu na Steam, ať to nakoupí ještě. Ne. Já ne. Můžem koupit potom, nebo asi nemůžem. Tady je. Já pokud jeden pel. No. Ach jo. Ne, víš co mě fakt jako už sere to, že prostě z celého toho squadu, já jsem tady jediný člověk, co tu hru jako bude seriózně. Já opravdu se snaží, víš. Ty, je prostě. To. No, no, Pavel, je pořád samý píčoviny, vole, přidává tady mohli s těskama. Potom ještě se opováží stěžovat si mě, ale doslova beze mě. Nehratelný by to bylo. Sorry, někdo to říct musel, hele. Někdo no, to říct tak musel. Příště bereme, příště. Víte, co by ho nasralo, kdybychom bohužel, příště ty místo čtyřicátníci, co tam jsou. Víte, jak by byl kurva nasralo. Cože, co to řekl právě ten píčus? A nemám tam na mě stěžujou, ale realita je taková, že... Já nevím, co řekl, protože přes jim, ale pojíkám, ty vole. Jo, no, Melekare, uklidni se. Dobré, uklidni se, ne? Nikoho ne... Uklidni se. Fakta a nic než fakta, bez čepice. Bože, on se nedá poslouchat tak, vůbec. Ještě ale něco, kromě toho jednoho byl, to je všechno. Říká někdo, kdo právě gamblil s mrtvolama. Já se omlouvám. Mám pořád nějaké skinné stránky, se kterými bojuji. To se vůbec zbírá po nás, co to tak, je? Tak, vše máme, ne? Ty sloty nám. Už máme těch beltů pět, když jsme čtyři. Čet, já bych rád upozornil, že mám posledních 7 bráškovic 2.0 v kompletním packagingu, který jdou pro top donory. Melichar má skleničky, má skoro identický donor, ten blázen. Ale nesmíte mu to říct, jinak mi to pomlátí vo hlavu. No to je kokot. To je takové. Nebudu lhát, no. Hajzet už monetizovali horší věci než mrtvoly. Sebám mrtvý morčaře. Kámo, tak tohle. Tak to bylo třeba z megapady, protože to mělo Hajzeta urazit. Hele, Pavle, kde jsou ty utility bail, tady je super. Tak to je mluvím, mě to neurazilo. Hajzete, je strašně pěkný, že si... Vlajkane! Ježíš, pojď, já už jsem se naučil, pojď! Vy jste mě neteleportovali k tým vám? No, Pavle, dořekni to, co jsi chtěl říct. Já tě strašně cením, že jsi gamblil se svýma kamarádama, teda s jejich ostatkama. Promiň. Ale že by tě přinesl zpátky na tu skurvenou loď, abychom neplatili 2000 pokutů, to tě nenapadne. Počkej, to tak funguje. Jo. To je fakt debil. Promiň, to jsem nevěděl. To kdybych věděl, tak to udělám. Ty tu hru vlastně hraješ dneska poprvý, to je strajků. Tohle jsem fakt neviděl, ty vole. Prostě skill jsem na tu čepičku. Ho! Možná. Pardon, omlouvám se. Jsme, kam letíme? Ahojda! Já nevím, kam letíte vy, ale já mám jasno. To je se si užiju s toolbeltem. Kurva titán! No a... Ale se aspoň jeden z nich dorazí ke vchodu. Kde je vchod?
Prime Dimension. Kurva, co to tady zase? Pavle! Vojto? Pavle. No, kde jsi, Vojto? Pavle! No? Pavle. Kde jsi, já tě... Joha. U dveří, já z něj zablokoval netka u dveří. Tak, když se odejdeš? No, já zkouším úhel, jestli to zvládnu. U Herdina už jsou strašně nasraný diváci, vůbec tenhle gameplay nezvládají. Jako ty čtyři, co jsou v chatu. A čus. Tak počkej, já si ho admitnu. Pavle, prý jsou u tebe už super naštvaný čtyři na Hajzeta. Jaký je tvůj názor na to? Já nevím, jakože... Nevím, proč by mě na něj měli být naštvaní. Teda krom toho, že pro game byl dneska čistýho času asi tak 30 minut. Já myslel, že řekneš, já nevím, jako by já to totiž čet nečtu, to by bylo mnohem víc založený. Já ho čtu, ale nečtu ho nahlas. Vám na mě záleží, ok? A všichni mi popřejí. A fotíme, a pome. A spam. Pojď to. Spam. Pořádný spam. Na mě skočil Tyler One. Ještě, ano. Říkal to Maxi. Aha, on umřel. O, ty vole. Co to bylo za ten zem? Tyler, normálně. Periody, to je ono. Ježiš, on se to už užívá. Takže vy samotečci, můžete vysvětlit jednu věc? Jebna to. Onzíku, můžete vysvětlit jednu věc? Jebna to. Já jdu dole. Řekl bys, že jsme kamarádi, ne? Ano. A řekl bys si, že nám na tom druhém záleží. Ano, samozřejmě. No ale proč už mám 49 minut zpátky a pořád jsem od tebe neslyšel poblahopřání? Protože mi tam mám jetpack. Ten se uvařil, ty vole, ten se uvařil. Promiň, Melichare, abych pravdu řekl, tak nevím, že máš svátek. V tom případě ti přeji vše nejlepší. Děkuju. Já třeba s tím, kterém měsíci má Honza svátek. Víš, v kterém měsíci? Červen. Já to upřímně nevím, kdy mám svátek. Ale dát barák, 16. nebo tak, nejsem si jistý. Jo, to nevím, je to možný. Děkuju. Nikdy štěstí. Děkuju, tohle je můj nejlepší svátek zatím. Prej 24. mám svátek, ale... Právím to s těmi nejlepšími lidmi, děkuju. Ten obr mě v tý jedno se nevidí, že ne? Děkuju, ale to nemusíte posílat ty peníze k svátku, to se nedělá už, to ne. Já vždycky v té obálce měl radši tu kartičku s tím poblahopřáním a ne ty finance smutí. Ne, děkuju. Teď se na tenhle klip, to je... Let's talk. Přímě. Diplom? Ale... Já jsem vás měl kompletně muty, sorry, já jsem tady koukal na klip, jak Pavel umřel a chlámal jsem se, už jsem back. Já jsem neumřel. Ale na klip, říkám. Tři králové se ztratili, tak hraj se třema autistama. Mně je skvělé, hoši, pojďme být pozitivnější. Slavím svátek, slavím 3 dny bez vela, není to krásný? Co jenom 3 dny, už je 6. vole. Však 3. jsem byl u zubaře. Pavle, cítím, že prošla platba. Jaká platba? Slyším to, jak to tam cinkáš. No, zbavuj se toho. Přistáváme? Zbavuj se to, ať už nemáme pokuty. Vojta z business mailu jsem ti poslal pozvánku na ostrov a aktuální cení. Jaký ostrov? Já nechci umřít, já nechci zase umřít, ale zároveň bych se hrozně rád neumřil. Tak jetpackem. Vždycky mohla. A k čemu ten jetpack rádi je? Aby ses dostal bez žebříku do Secret Exitu, ne? Wooden Leg, díl 77, Fallen Eagle 13, děkuju. Mercurias, děkuju. Komisí Love Island. Uf, tak to jsem si... Uf, jsem si oddech. Děkuju, bamba.
jestli bude ta hlava na péru instantně kempit hlavní vstup zase. To mě vyhul péro, ono je zhasnuto. To si děláš, prdela. GG, zhasané. Kačenka! Tak to je pěkně v píči. Ta kačenka se ti nelíbí jako, nebo co? No to je v pohodě, ale to, že nevidím, je blbý. Ale on už, počkej, nemáme něco ani tu baterky, vidím. No. Pavel je koupil, slyším šop. It's a bottle of water, eh? Zubík! Chat, takhle moc se směju, když píšete XDčka do chatu, takhle si vás představu, takhle si představu, když je ten chat zaspomenej XDčkama, že takhle vypadáte. Tady je to slyším, to jsou ty zuby dneskat, ne? A Ježišmarja, 32 zubů, Vojto, dej to pryč, ten jumpscare. Bu, dentální péče, bílý zuby, korunky, sklovina. Ukazuj mi to. Přesně tak, zdravý chrup. Neukazuj mi normální vypadající chrup. Mě to cvaká teďko, ty vole, v tom toolbeltu. To nejde zastavit, počkej. Píči, jestli jsou prostě neklidný. Tyhle nejdou zastavit. Muzika nejde zastavit. Bude proč tady... Jebat, neslyším nic. Já vím, no. To je zalagy. Melichare, tadyhle sto klepanice. Já mám svátek, Vojto, mám svátek. Jo to jo, ale takhle. Dobrý. Takhle se budeš klepat, sedmý den bez vela. Ne, to je za sebou určitě. Jo, to budeš jak Renton v Trainspottingu. I just need a fucking hit! Bára tě zabarikáduje, má ti přibije prkná na dveře, ty si je pak serveš a půjdeš si dát ještě dávku. To je jak, to je prostě školní stream. One last pick. Hele, to je hrozný, mě prostě vybruje prdel. Kurva, našel schody? Pivko! Pivánek, pivásek. Čet je to takový ten zvuk, když máte ten love sense v zadku. Pane Kekec? Cože? A. Nerozsvítí. Pivka tam byly. Nerozsvítíme. No, píčo mi ne. Giftbox a hairdryer, mrtku. Ještě dva itemy. Čet, měl bych progresovat, teď už ničí jebou někde bubáci, susáci. Womanizer v kapse, ale ten saje, ten dělá ty ultrazvukový vibrace, který ti udělají. Přímo přes klid, to je super. Ženský to mají vymakaný. Televize! Hail to the king, baby. Kdo by dodal můj obývák do hry? Ty pičo, tady bych něco udělal. Haló? Jo, dá, no. Haló? A pak můžeš jít tu brokovnici z toho. Haló? Na to musíš stunout, ne? Nebo něco? Haló? Nevím, myslím, že jo. Jste reální lidé, vedu, který mají... Já jsem zkoušel jako umlátit už několikrát, že jo? Já si s tím zapkanem to vedete organickou konverzaci, jste lidi? To neznělo organicky. Kluci! Kluci! Kde jste? Kam jste zmizeli? Vy jste byli jenom hlasy? Píči, jak jsem se sem dostal? Haš... Herdy, ne? Pavle? Dá se to umlátit lopatama, ale... Hajzete? Několikrát po sobě. Honzo? Ty pičo, jsem se nadechl. Ale mizíme, vole, je tady Ailes.
A oni tam jsou, ale... A kde jsou oni dva? Mrtví. Já jsem je slyšel celou dobu. Mrtví, ty blázne, dívej. Já jsem s nima mluvil. Ty vole, já jsem se nemohl vymotat odtamtud. A jak to dál určitě. Ty pičo, hajzet. Hajzet, herdy, my jsme tam celou dobu mluvili spolu a já jsem tam chodil okolo vás a nejsem. Jak mluvili spolu, my jsme mrtví už dávno. Vždyť jo, vaši mimici se normálně bavili. Normálně jsme se bavili spolu a já jsem vás hledal, dokud mě lichárny portu. Jak funguje ten port, Kiv? V jakém pořadí to portuje? Podle toho, na kom máš kameru? Podle koho spektíš, no. To je dobré, ale to je hodně dobré. Paní Zuši, jedna ráno, já se snažím fixovat si režim. Na to už je pozdě. Teďka bych spal doslova teďka, v jednu hodinu už bych spal dávno. Jasně. Kolik je jasně. Tak ve čtyři, ne? Ne. Jako Pavle, teď pojď doslova ještě na lovko, nebo na nějakou azijskou píčovinu. Tak je to píčová, jo. No, vypne stream a musím spát ty vlegy. Čeká Joučko, jo. Máš kurz, ano, novinářky? Ano, mám novinářský kurz, mám kurz na spaníčko. Pavle, já tě jako nechci sličovat, ale naposledy jsi mi odepsal v půl sedmí ráno, jako. Nepromeškal jsem tajnou točku. Jo, takhle. Když ty vstáváš půl sedmí a streamuješ potom od sedmí? No. To je od 6. Jako já dneska jaký potřebuji vstávat dřív, půjdu do kina, ale už brzo, ale jakoby... Na co jdeš? Na Ferrariho. Ejaj. Už se musím koupat. Co závidíš ty píču? Dobré, tak já jdu ještě na Shakers, dáme ještě Shakesa. Dobré, no, borci. Tak jo, pánové. Co vám k tomu říct, jak se s vámi rozloučit, je to těžký, no. Řekněte mi, jaký byl nejoblíbenější mod dneška. Pavle, na 3, 2, 1. Gamba. Já mám nejoblíbenější mod. Jak jinak. Nejoblíbenější odstraněný mod. Hele, já jsem se ujebal u Aleše Bejra, jakoby, já jsem se zasmal. Bejr byl super. Jakoby musím přiznat, jsem vyděchl nosem. Já jsem měl nejradši ten mod, který mi umožnil hrát se svými třemi skvělými přáteli. To jen ten byl nejlepší. To není mod, to je, když jenom držíš hubu a my se můžeme připojit. No jo, klasička, je to poznám. Ten byl dobrý, to bude všechno, přátelé, dobrou noc, slatkostný, konec, volec. Užívejte víkend, užívejte kýž. Počkej, vole, neříkal se, že tam může být ten, kdo má top dono. Jdi od toho. Když tě zabiju, vole, tak já tu mám největší top dono. Ne, nemáš, vole, vůbec tím nic nezměníš. Ty vole, já slyším tu cinkanici, to znamená, jsem stále na topu. Já jsem ve sprše, ta hygiena mě děsí! Pro potěšení, D. Ty vole, už došel plyn, kurva. Plyn! Hele, mám to loučení, jde fakt, stojíte za hovno v něm, odcházím. To je ještě. Chat, prostě, jakoby, já nevím. Jdem, musíš zahlásit, jdem preč.